Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série 7 Days to Die. Doufám, že se vám bude líbit. Chillujte a jdeme jo, na to. Uděláme takový menší. Tak vás jsem? Mám. Kolik potřebuješ? Chceš nějaký náboje do devítky? Ak máš nějaké, tak mi můžeš hodit kudně. Tak pozor, tady u tebe? Jo, no, vyhazujem jo, tady někdo lezl. Hej, jde, ooo. No ne. Tak já vyhazuju tady. OK, horní část domu. 343 nábojů bys měl mít. To by ti mělo na chvilku stačit. Ale pak bychom mohli nakupovat nebo zkusit vyrábět ty bulety a vytvářet náboje potom my. Gunpowder a chemistry bychom mohli ještě vycraftit, ty vole. Já jsem si dal bot do toho, že jsem mohl vyrobit chemistry. No, tak pak až budeme mít barák, tak tam všechno naházíme. Tak. Je tady nahoře. Za tak jdeme na ten ty... Počkej, já jdu rychle. 64. To psycho. Aha. Party for 4. Jo, počkej, tak. Mám tady 200 metrů burning supplies, anebo 300 metrů. To je stejný. Tak vzal jsem těch 200 metrů, skoro těch 300. Tak tohle. Tak, poslal jsem vám je. Až. Bully supply, ok. A proto jdeme teda, jo? No je to nejbliž. Pak tím směrem je rovnou ten fetch jedničkový, víš? Tak bychom to vzali, že... O! Tady už je to save, že? Boom. Já si schválně kouknu. Je to ten pickaxe? Herdek. Co? Pickaxe. Pickaxe už je tady vykraftěný. Jdem. Když tak, viděl jsem ho tady na zemi, leží. Máš to. Las. Tak ještě nějakou vodu. Vodu by to chtěl. Vody tam jsou? Vycraftěné. Kde je, tam je. Já jich udělám víc, no. Já jsem zase nechtěl vykřápat všechny flašky, víš jak. Ne, tak ty flašky cenak se ti vrátí zpátky, takže to je jedno. To jo, to je fakt. Já jich mám ještě u sebe, možná nějaký ty flašky budu mít, takže. O, meso, paráda. Good meat. Akorát bych potřeboval... Aby ten doma kuchařské schopnosti uvařil, no. Že já mám poslední dvě masička. Tak teď to chce najít nějaký... Jo, kůže hodím někdo tady. Chtěl by to najít teď zrovna nějakou mrtvou. Meso se hodí. Já vezmu ty vody. Chvilku u sebe, tady žádný maso s tím nemá. Kávu. Aloe vera. Healing speed increased. Jo, ještě na Ačko. Tady tohle jsem ještě našel, máš to za sebou. Ještě 150 nábojů. Tam mělo být. To se zjede. Takže mám tak 900 nabojů. A máš tam nějaký mod do toho? A počkej, pozornu, že či je v čestě? Ne, do devítky ve si zdal mod nějaký. A že PvP to musím pozrieť. Či to je nějaký... Tady jsou mody vzadu. Tak mi uvolni čestu. No
Že s tou kácím strany, no. Máš tam nějaký? Hej, hej, mám. Jaký? Je to ten, který můžeš použít, ne? Jo, ty si tam dáš zaměřovat bez tak. Iba zamělovač, to je co? Počkej, náskus tamhle. Nevím, jestli by měl fungovat. Ale našel jsem... málo železa. Či je. Aha, je. Jo, dobrý, tak ho použij, to by ti měl zvýšit zásobník. Železo. Dobře, mám. A když tak si ho obarvej, možná by to mohlo zvýšit damage. A já mám třeba na růžovou. Já si dám na červenou. Jo. Ale já si to nechám na rezervu. 34 dem... počkej. Bčko. Tak 34 damage a 22 na boju. No vidíš to. Tak stačí. Dobre, tak je. Železo, dřevo. Kde jste? Tak já už potom budem, když tak budem kaftit motosajka. Mhm. Ty si tu zatěňoval, tak jsem kaftil iba dva kedako, víš. Mhm. Nearby. Počkej na nás. Já už jsem tam. A já, počkej na nás. No já tady kácím stromy a těžím železo. Sakra, budu rychlejší. Jak jsem tady? Na půjček plant fiber, ke tak. Plant fiber tam máme tisíc něco, já myslím, já to mám tady. Ale vy nám... Vy to máte tam? Ne. A sakáš. Tak to otevřem, až to najdem všichni, ale ať to nedoleze ta horda na třikrát. Ne, nedoleze to, až otevře poslední. Jo? Jo. Já to mám tu na. Já taky. Takže stejně to kolečko máme tady, všetci tři. Jo. Tady, no, přesně kde jste tady. No. O, pumpkin seed, sapl. Co tam bylo? Já mám pumpkin, no, jo, jo, až to otevře poslední. Nice. Ty ještě žiješ? Už ne. Dobře. To je všechno? Tak jo, můžeme jít pro ten další quest, co je tady? Já, tady je, počkej. Železo. Doplnit se na... potřebujete? Ne. Ne, ty benzín. A pořádně x-kuj vás plán před. Když dáš Včko, uslyšíš mě? No, no. Hele. Co? Chceš, když mi jde? A kurva. Jo, jo. Dobrý, tato, rozporcujte se. Dobrý. Ale někdo už jde další, zájemce. No a tak to jo. Já a Dogo a sestra. Tak si tohle si vezmu. Kde je Dogo? Já vidím Doga. Vem si motorku. A kde tu je? Dogo aktivní.
Nice. Yeah, ups, lava. A to už je jiná. Když se zvedne? Ne. A beru přes to ještě stromy. Vzal jsi z motorku, ale co mám? Jo, mám ji u sebe. Já bych šel zatím na průzkum jako my a vybrakovat se. Co? Ale takhle ve trojku sundat toho psa nebo pumu je na pohodu. Co tu máš? Pětkovou helmu, dvojkový bandrbás a náboje. To jsem si vzal, já mám protiž slabší a mám trojku. Já vezmu všecko. I s batohem. Pětkovou nemám, já mám trojku. Počkej, bych měl aktivovat tady u toho questu tu mapu. O, to co tam vidíš? Ej, ne. Ještě, že si to můžeš vzít. A nebo to můžeš obět. No a teď se mi chce, že... Teď se mi chceš hrát hrozně. Ne, to neříkej, že to zase nebude na kopci. Na kopci. Takhle z mapu? Nie, kočka! Kočka! Pán drba zbachá, Mica jde. Kočce se nelíbilo to naše vyspělování klaxonem. No. Tak jedem. Jej. 1% od motorky poškozeno. Je prýváno se dal opravit. Dá se opravit, ale většinou to opravu třeba až na 50. Tady už jsme byli? V nějakém takém baráku. Jo, to bylo to chajně. Ale když to tak řekneš, jako to mají dobrou cestu, ne? Víte? 70. Tam je někde zombík. Jo, fialový. Ale no tak. Že se tam vybluj. Pozdna, nuka. Šestka, 9 nebojů. To do stamina. Hej. No, to jada. A, dobře, tak. OK, beru zpět, prokopávat se nebudu. Lepší než kácet strom, tyjo. Jaký modifier? Wait for activate, tak. Čo, jako. Já jsem si plemenil modifier z toho trikového chestu, čo jsem mal. Joink, židlička. Na peťkovi, čo jsem našel. Tak čekám u toho, může si pomůže tak to. Tak já jsem na vrchu, vydrž. A tady toho je. Můžeš. Asi. Ty vydrž. Za mě můžeš. Ty vydrž. Za mě.
Jo, se, tady něco bylo totiž ještě na střeše, víš? Aha. Čistý. Jo, vidím, no. Mám tady náboje nějaký 9 mm, házem je dolů dveří, co? Ano. Dobře, já... Dobře, do těbe. No, já jsem pod těbo. No, tady dole. Tady dole jsem. Dík. Tady dole, šup, šup, šup. Mizím. Asi jo. Je tu hodně dřeva, to je fajn. O, jedna a půl metra. To neřeším. To mám asi na, nad sebou. O, na bistet workbench, 5 kola stones člověka, to je... To co tu je za štůček? Za tebou. Jste mě? Ne. O. Máte na hoře. Pikex. Dobrý. You are hungry. Pojď toto. Že. Jde něco? To tam bych za tě bojde. Žutý. Hladovák. Dobre, já už mám. Oh, tady je nějaký metal chains, jo to je. Int, to máš na tu svoji klapku. Metal. Metal. Co si mohl z... Aha, dobře, ten gemp asi můžem nechat. Anvil. Ale na ten písek je taky lepší ten krumpáč asi, či? Ne. Lopata. Na... Lopata? Jo, lopata. A. Okej. Okay. Jo, na. Ty máš... drop. Jo, cementos. Já těž hodím cementos. Tady máte někdo kosti. Já? No, a, tu je snowball. Tady máte kůže, snowball, clay, železo, maso. Meso jsem zubil? Dřevo, tráva. Ať to pobere jeden, ať to nemáme to zase všetci. Tak já mám nic supplies, ale tady pode mnou. Tady toto nic? Food? Fibry? Tady kde stojím, tak tady by někdo měl být. Kde stojíš? Tady, ale nevím, možná mi to zase ukazuje úplně, že? Já jsem si to měl... Ty supply jsou pod schodama. Jo, má... Ne, každý by to měl vlastně nikde jinde, já mám úplně tady dole. To je dobře, bo já jsem tu tašku rozbil s tím, že už to máte. Byla kožena. Jo, každý to má jinak. Víš, to je jedno. Dobře. Motoka a jdem zadozdat se questy. Doufám, že to stihnem. Technicky, teoreticky. Jo. Nic tam se. Možná vy, já ne, ale...
Tady je hned vedle města, ne? Je. Aby jsme nestíhali těch 700 metrů za dvě hodinky, takže to stíháme. A možná já jdu, jak to stíhá. Jo. Jo, už zase mám hlad. Ne, humus. Líbí se ti to zombíku? On jede stejně rychle jak já na ty motorce. Dobře, už ne. To zbyly nějaký rozjetý z kopečka, ne? No. Ne, já to nešlapu. Aha. Když šlapeš, tak si stejně rychle, jak já pomalej, když speeduju. Vidíš, já když nedržím shift, tak si rychlejš než já. Tak ho drž teď, zkus ten shift držet. Ti ujedu. Nedochází, dochází zpěvníků. Moje. Tak. Teď rychle dozdáme. 150 nábojů do 44 magnumu, anebo 200 do... devítky, asi 200 do devítky, tu máme. A... Seratet Blade Mod, nebo 5x First Aid Kit. Ten bandáž. Bandáž. Já bych bral bandážky. Je to levnější než ten mod, ale tak jo. Automatic. Ion to schematic. Automatic Weapon Handbook, nebo Grave Digger. Abo 120, 127, 62 a 76. Speciál job? Už mám otázku. A speciál job? Jo, to ti pošle za jinčím obchodníkem. Aha. Tohle naučit. Já bych ještě sem počkal. Jo, ještě nic. Inventory. Ne, direct. Dostal si rekta. Oh, oh. Dostal jsem rekta, no. Vajíčka, brý, nevím. Bylo ne, nikam pal. Tak. Dámy a pánové, každopádně tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám video líbilo. Hodnete, komentujte. Teďka nahážu stejně věci dobrý den, to je několik minut, než se to rozháže, než se to pokraftí. Takže to vynechám. Já jsem vzal nějaký vitamíny a náboje mi dávají. Dalšího videa.